Co jsme si teď vymysleli, to byla čistá improvizace. Vidíte, tady v této rodině se prostě improvizuje. A koho to tady máme? Drobotinu? Jak říká Tupiček, Drobotina přišla, odtrhla své oči od pohádek a žepí, co to tady voní. A přišla ochutnat. Co tomu říkala? Měm. Jak to tady voní, ale po vanilce, po máslu. Ale jeden vidím, že se vám trošičku nepovedlo. A to určitě není ten můj. To byl určitě pan Maršálek, to špatně odpiskl. Hada jsem si vychoval na prstou. To maminka zkazila, všechno kazí maminka. Pan Maršálek dobrý, maminka kazí. Tak. To jsem tam dal já schválně, abychom ti mohli dát úkol, ten lísteček najít a vyhledat. Je. A už se to nebudeme bavit. To je koláč s hádankou. Hádankový koláč. Je nádherný, krásně voní. 35 minut, 180 stupňů to chtělo. V našem případě. Ale znáte to, každá trouba hotové ručně střílí. Peče jinak. Teda, ale tohle to je pěkná čínská vidlička. To není čínská vidlička. To je podle mě vidlička na rybu. Ale, je to možný. Ale budiš, budeme ji vydávat za čínskou vidličku. Tak to myslím na proti talíčka. Pojďte, dáme si ten jeden koláč všetci dohromady. To je takové komunitní dílo. Já s ním jenom kousek, protože už musím mazat na pohádky. Neříkej. Jo, my jsme si chtěli ještě povídat právě. Víš, třeba o škole. No, o škole, vypadá na slova. Přesně tak. A či o táboru. Tak pojď, tak tábore, pojď zanoř svou vidličku tady do toho, do té špičičky. A opatrně, protože je to horký. A foukej větřičku. Tak. A teď já. Schválně, co řekneš? Není to horký. Není to horký už? To dobrý? Nechce jenom. Je, a to je podle mého hustá. Já jsem to myslel. Pečený řekl. Jednoduchá chuť, úplně prostá, jednoduchá, podmanivá. Jablečno ořechová chuť. Hrušky by tam byly. Já nemám slov. Nemáš slov? Takže nikam nejdeš? Tak s námi zůstaneš tě, holčičko. Jo. A s koláčkem. My tě omluvili cukrem a máslem a ořechy a jablky. Nebylo to tak složité. Tak ještě ochutnej. Pokom to děcko je. Tady bude souboj vidliček asi za chvíli, protože toto je šlágr. To je šlágr. Toto chcete mít, chcete to péct. Já si myslím, že jsme v živém přenosu ještě nic nedojeli, viď? Ne. Výborný. To zase dojíma. Já se říkám, to je luxusárus. Jo, luxusárus. To je. Jak Klaudinko. My si ještě dáme, pojď. Vy si dejte. Ty zabož vidličku. A já vám něco řeknu. Příště. Spadne. Příště. A poslouchejte mě. Uděláme změnu. My si příště uděláme něco samého. Že to Píšek nám tady navrhl. Moc hezký recept. Na moravské mysli. Kvarkové pasky z piva. To je něco takové. Jo. A můžu přijít taky. Ano, pape. Může přijít, že? Pivo nevadí, že to se vypeče, vyvaří. Vypaří teda. 300 gramů hladké mouky budeme potřebovat. 150 gramů piva tmavého, 20 gramů droždí, 130 gramů škvárků, 75 gramů sádla, 2 žlutá.